Tak bylo složité postavit tu Majku v letošním roku. Pohoda. Tak jak každý 4 roky. Tak hoši, jak to bylo složité postavit tu Majku v letošním roku? Myslím si, že nás to trošku míň, tak bylo to malinko náročnější. Jak méň? No, méň. Jako myslíš na počet členů? Ano. Což co je teda? Tak co? Ty mě vůbec nevidíš, jak to je. Je to, jak to vypadá letošní stavba Maje? Je to stejné, jak ty minulé roky, nebo? Úplně to stejný, našponovaný jak struna od cymbála, jako tři dní. Ne, já to myslím, partia je výborná, to, já to pozorujem. Žádný problém tady nebyl. Míju jako... Miroslavě, výborný. Samozřejmě, je mě málo slyšet, ale za to nemůžu ani já, jenom prostě zvukař, ale to je jedno, jako to se vyřeší do neděle. Ne, tak, ale skutečně to bylo všechno v pohodě. Jo, a i prvězení Majky bylo v pohodě. Tak všechny křižovatky jsme si zvládli skoro sami, že? Ani nepotřebovali jako dopravu městskou, aby nás chránila a jak je to ještě? Pomáhat a chránit. Ano. Tak děkuju. Proč je to, Pavle, proč je to kazíš? No já jsem to chtěl pomalý udělat, rozumíš to? Pavle, máš rozbitý pohárek. Taníku, to je ten folklor, to se prostě nedá nic dělat. Tak to prostě je. No děkuju. Pavle, ale nechci spravit pohárek. Já mám pohárek prázdnou. Pavle, a co si tady ty planceš? Jako při té stavbě. Já jako vedoucí bukovanského sboru dnes bojuju za Bukovany. Já mám občas ty všady, kde funguju. Já jsem trošku překvapený, protože minulých roků jsem tě tady neviděl. Minulý slovácký rok už jsem tu byl, ale nenápadně u jednej plti, ale já aj proto, abych od Mirka získal takovou tu erudici, protože doma stavíme souborový Maj a to děláme ve 16 chlapech a stavíme cicitku. Takže to není žádná sranda, ale od něho se člověk hodně naučí. Pavel Petr Žila je jubilant letošní, na slovácký roku má 70 roku. A to není zásluha, na to zapomeň. No nevadí, ale ty roky nám běží. Takže... Já když jsem se ráno zbudil, jsem myslel, že se něco změnilo. Bylo to úplně stejné každý den, takže žádný veliký problém. Pavlíku, včerajší program byl velice pěkný. Musím ti ho pochválit přímo na tu kameru. Děkuju. A ty jak to zviděl? Jak viděl? Já jsem si to užil, protože já jsem nebyl to nejdůležitější. Důležitý byli ti, co fungovali. Ale mně se to líbilo, protože jsem byl obklopený přátelama, to je nejkrásnější věc. Když máš okolo sebe lidi, které máš rád, oni mají rádi tebe, co může být lepšího na světě. O kolik minut jste to pretáhli, ten program? Bylo tam nějaké, to nějak také zajímá vždycky? Mě to svým způsobem nezajímalo, o kolik se to protáhne. Ty jsi nebyl autorem, jo? Já jsem nebyl autorem, to za první. Za druhý, lidi se bavili a vypadali spokojeně. A když jsou lidi spokojení, tak proč dělat nějaký problém? Přesně tak, já jsem také toho názoru. No ale včera bylo zajímavé při dechovkách, jak jsem byl večer potom na stadioně, 10 hodin měl být konec a on byl skoro před půlnocí. Jako, rozumíš? Když je slovácký rok, tak neexistují hodiny. Já říkám jedno, slovácký rok začne a neodečítá se kalendář, hodiny, nic. A až dojde pondělí ráno, lup 6 hodin, tak teď to může začít a jde se dál. Ale slovácký rok to je čas sám pro sebe, uzavřený, jasný,
víme, že začíná ve čtvrtek a končí v neděli. Takže nějaké dodržování napsaných časů oficiálně, to je jako hit. Takže slovácký rok, tak napsané časy nemají význam, protože je to olympiáda jednu za 4 roky a ty 4 dny za každý rok jeden den by se měli užít a po všech stránkách. Protože je to svátek. Je to svátek a ten svátek, každý svátek se má dělat pomalý a důkladně, to říkáme možná každý. Dobré. To říkal i o snídaní a o obědě. Ale... Dobré, takže svátek a máš aj nějaký svátek výhle, máš tam nějaké jak nahody, nějakou kačenu, nebo nějaké, co máš zítra na oběd, teda v nedělu, co bude na oběd? Dovolíš takovou blbou otázku? V nedělu bude pečené, bude se zelím, to je v pořádku, ale jako jinak já na to moc času nemám. Kde co uchmatnu za ty 4 dny, to uchmatnu, ale jinak žiju. A to je ono. Potom je život. Pavel Petržela, letošní oslavné. Pavlíku, děkuju.